šáblerku mě dali, ani se nepsali, jak mě rodičové ťažko vychovali, jak mě rodičové ťažko vychovali. Proč vy k nám, frajárky, chodíváte, když vy si srdénka zamícháte? A když sobě tady vole vinohrady na místo šohajku namluváte? A když sobě tady pole vinohrady na místo šohajku namluváte? Nikdo teďka je trefená. Natálko, stoupni, Natálko, stoupni, stoupni. Stoupni, se na strýce. No, na strýce se... Nazdar. No, dělám video. No. Já jsem to už cvakla. Mládenci srdenka nedají, proto jim mládenci
tak jako všichni, my se připojíme ke gratulaci, přejeme ti hodně štěstí a zdraví, máme tě moc rádi, veselé narozeniny, ahoj! Kamarádko moja, poštěj nělaj blíka. Happy birthday to you, happy birthday dear dědo. Happy birthday to you. Dědo, přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, spokojenost a ještě jednou tolik. Dědo. Co přeješ ti, Natálko, dědovi? Všechno nejlepší k narozeninám. Všechno co má jméno Katarína. Černé oči má, to musí být má milá, tak u frajáreneku já chcem, co má jméno Katarína. My jsme chlapci od dětiny,